Co děláš, šuleně? Ohřívám, ne? Kurva, to jsou. Je to moc tu, ne? To je onak, je to chladné, že? S tím sýrem. Nevadí mě to, ale trošku mě tam vadí ten led, jak to křupe. Tak, pěkně. Nebudu. Pozor! To je dobré, až jak to... JA! Je kokot. Počkej, ti to otočím, ne? Co to je připadá? Nemusíš, můžem flambovat i z vrchu. Daj ten kečup tak pěkně zahřát. To je jasné. Počkej, já to trošku proklepu. Kladívko je hen. Chceš nahřádaj ten... No. Co to je zelené, však to je pokazené. Majster, dobré už? Ještě chvíli. To máš obracečku, počkej, tady byla. Hene, kelňa. Tak prohoď to jak... Počkej, já to musím moto. Prohoď to jak Polreich. Rezinfikujem. Bůh ví, kdo to měl v pozůrách. A však tady jenom odlepidla od betona. Tak to je dobré. Já jdeme na to, jo? Dáme celý plameň. Tak. Funguj, kundo. Napěkno, dívají se na tu mozaiku. Tak já ještě jednu. Já nevím, jestli to tak má být, ne? Tak. Je to trošku přiškvářené, ale to nevadí, já to tak mám rád. Denko, ti dám pěti hvězdičková restaurace, polovica nož a dívají se. Co bylo, no? Počkej. Já už toho tyko jim nebudu, bo víc se na tom bylo. Ček, to už... Nedávaj to na ten vlastový, tak je to horké! Tak, rondeš. Dobré to je. Do křupava. Ukaž, jak se tahne. No, moc ne. Moc ne. Jak? Je to teplé, aspoň? Už zakroj kůsek, no. Zrovna to nejčernější, to nevadí. Dávaj. Ukaž, jak? Pan Polreich? Kurva, kasa hrabě, pane Nigril. Počkej, já nějaké potřebuji nějakou recenzi. Dobré to je. 10 z 10, hlavně kelňa. To zachránilo situaci. Všetci šlahajte k Větrošovi a kupujte. Kupujte tady ten aparát. Výborná věc. Do křupova až do černa.